Za 30 let vysílání představila televize Nova svým divákům desítky úspěšných zpravodajských a publicistických pořadů. Kromě televizních novin to byly například Sedmička, Občanské judo, Na vlastní oči, Áčko, Tabu, Kotel nebo satirický pořad Gumáci. Televize Nova vtrhla do mediálního světa dravým způsobem, který Česko nikdy nezažilo. Jsme se inspirovali americkou televizi místními stanicemi v jednotlivých státech, které byly uvolněnější, méně formální, bezprostřednější. Mnoho lidí z branže dopředu spochybňovalo možný úspěch s tím, že český divák je jiný, že se mýlili, se potvrdilo okamžitě. Popularita televizních novin byla obrovská, třeba novoroční zprávy v roce 2001 sledovalo téměř 5 milionů diváků. Jsme stoupali nahoru, až dosáhlo těch hodnot kolem 70%. Nova jako první vytvořila celorepublikovou síť krajských studií. Umožnilo to rychle pokrýt události z míst, kde žijí 4/5 populace. Studia vyráběla i vlastní zpravodajské pořady a na 5 minut se odpojovala od hlavního vysílání Novy. První publicistický pořad Novy od roku 1994 řešil problémy obyčejných lidí. Za 17 let vyprodukoval téměř 5000 reportáží na Občanské judo. V současnosti navázal pořad Na vaší straně. Pro mě byla taková zlomová reportáž, kdy končila lhůta pro nájemníky družstevních bytů, aby si mohli požádat o převod do osobního vlastnictví. A druhý den se stalo to, že stály dlouhé fronty na těch družstvech. Bytová družstva mi nadávala, někteří mě zažalovali. Nicméně se ukázalo, že jsme měli pravdu. To byla moc hezká doba. Pořad Na vlastní oči Radek Jon, Josef Klíma, Standa Motl či Janek Kroupa šlapali na paty s korumpovaným politikům, zpovídali vrahy i mafiány a třeba ve speciálu ukázali národu, jak lze snadno vybrat z bankomatu peníze, aniž by o tom banky věděli. Díl vidělo 3,25 milionu diváků. Vyjeli bankovky, prostředek jsem si vzal. Ten zbytek zpátky zajel, banka mi to přičetla na účet a mě zbyl ten prostředek. Po té reportáži se všichni nahrnuli k bankomatům a šli to zkoušet. Polovina republiky. Banky museli udělat nějaké opatření. Nedělní poledne patřilo diskuznímu duelu politiků. Pořad 7, čili 7 dní, moderoval šéf zpravodajství Jan Vávra. Jsme pořád vždycky měli problém, koho postavit k Václavu Klausovi, který byl jaksi dominantní. Krotit musel třeba i rasistický útok republikána Miroslava Sládka na poslance Pavla Dostála. Já nepůjdu tak daleko, abych se vás ptal na váš cizokrajný původ. Pane Sládku, víte, co jste? Vy jste malý český gauner. V té době to nebylo zdaleka tak skandální, jako to je dneska. Na druhou stranu ten pořád byl postavený na tom, že ty lidi jdou do konfliktu. Gumáci vnesli do politiky satiru, drahé masky předních politiků se vyráběly v Británii a smyšlené dialogy loutek někteří nesli s velkou nelibostí. Jsme trochu přeháněli ty vlastnosti těch politiků, ale jinak to se dělo. Klaus byl takovej ješita, Havel byl dobrák, trošku nepraktický a nešikovný, Zeman byl takový střelec, který byl schopen udělat cokoliv. V době bez internetu Hlas lidu zprostředkovávali budky s instalovanými kamerami. Lidé se v nich vyjadřovali k nastoleným otázkám, třeba zda někdy museli podplácet. Prostě třeba, když já budu chtít být, tak budu se tam globálku. Dobrou chuť, pokud zrovna obědváte, vítáme vás u pořadu Volejte řediteli. Vladimír Železný byl jako první televizní ředitel v přímém kontaktu s diváky, avizoval chystané novinky ve vysílání, často glosoval i politické dění, a to až do roku 2003. Po jeho odchodu pořad změnil název na Volejte Novu. Já bych vás poprosila o klid. V roce 1998 se zrodil druhý nejúspěšnější diskuzní pořad Kotel. Hodně se v něm křičelo, ve stylu Římské arény museli politici projevit dost odvahy. Teď mě na tohle to odpověste. 20. května 1998 se na pořad dívalo přes 3,5 milionu lidí. Do plejády úspěšných pořadů patří i Střepiny, které rozebírají do hloubky témata týdne. 1. prosince 2002 si je pustilo 2 miliony 700 tisíc diváků. Na relaci Počasí si Nova dávala vždy záležet originalita. Grafiky byla na svou dobu revoluční. Náš přítel Tučňáček, který ale zmizel ve vodě, asi se schladit, protože na toto roční období je v Evropě pro něj teplo. Animovaný Tučňák na mezinárodním festivalu relací Počasí v Paříži porazil 70 světových televizí. My jsme tu soutěž vyhráli dvakrát. Poprvé v roce 1996, v roce 2001, kdy jsme porazili v té době známější televize jako britská BBC
německá CDF, France TV a celosvětová CNN. Nejsledovanějším dosavadním pořadem televize Nova byla Miss desetiletí, kterou v roce 1997 sledovalo 5 146 000 lidí. Podobný úspěch zaznamenaly i komedie Byl jednou jeden Polda nebo trilogie Slunce seno. Od prvního vysílání televizních novin uplynulo 30 let a dnes večer si s námi můžete zavzpomínat. A to nad dokumentem, který mapuje změny ve zpravodajství od roku 1994 až po současnost. Uvidíte zásadní okamžiky, ale také osobnosti, které se za 30 let na obrazovce televize Nova vystřídaly. Na zhruba hodinový dokument se můžete těšit ve 23.25 na Nově a také na videoportálu Vojo.